Milí diváci, tady je v plném proudu Pesničky z kasína na zelené vodě. A už jsem chtěla právě udělat rozhovor s kapelou Benefit a všichni mi utekli. Všichni mi utekli, nikdo se mnou nechce dělat rozhovor, dělají, že tady nejsou vůbec. Přátelé, celým večerem dnes na pódiu vás provázejí nebo prohrávají kapela Benefit. Ty jsi kapelník? Kapelník je ten, čo ten v tom kufri sa motáva. Ten, co rýchle utíkal, když som začala dělat rozhovor, to je nejaký divný, ne? No tak ako kapelník uteká pred fanúšikmi. Dobře. Jak vás to baví, kluci, doprovázet všechny ty interprety vlastně v každém tom kasínu tady venku? Je to pro vás taková činorodá práce, zdá se? Tak musíme si to naštudovat, jasné. No a baví vás to? Ano. Konečně to vypadá z roboty. Takže je to dobré. A děláte si třeba zkoušky? Nie. To jste takový kabelňáci, že se to doma naučíte. Jo, ty hraješ na bicí, že jo? Ano, na bicí. Já vím, to ne. Takový veliký, on vypadá za těma bicíma, když tam sedí, jako když tam stojí ty ostatní, tak vypadá. Vezvaný, no tak hele, všichni utekli, tak já se tě zeptám. Tam je ten kapelník, víš? Kapelníku! Pán kapelník, teď jsem udělal rozhovor s vaším bubeníkom. Hovoril, že vás to těší se učit na každé nové kasíno další a další pěsně. Je to pravda? Samozřejmě, to je široký repertoár. Ano. Každý má jiný štýl, jiná muzika, výborně. A no, rádi poznáme nových lidí. Každopádně vypadáte na pódiu, jako, že vás to opravdu baví, protože ty tam strašně tančíš, trsáš s tou kytarou. Děkuju, že jsi takový parťák, jo. To se všimnu, že každý ten zpěvák se k tobě obrací, protože hledá takovou nějakou tam ještě jednu dušičku zpřízněnou třeba. A to býváš většinou ty. To je taká pomoc. Že jsi vepředu. Lebo každého chce spojit nějakou muzikantů všetkých spolu, alebo hráme spolu jednu věc, a to je muzika. Super. Tak dobře, hele, řekni mi, kterou písničku bys prosím tě poslal všem divákům za sebe, ty televizi Šlágr. Jakou písničku divákům televizi Šlágr by si poslal? No, šup tam s ní. To je od... No klidně možná, já myslím, že by mohlo být i Otváráme kasíno, ne? Nemohlo by být. Otváráme kasíno, ano. Že jo, to hrajete ano, vy? Ano, ano. Takže Benefit posílá pesničku... Otvárajte kasíno. Tak jo, ahojky. Ahoj.